Manilku, jak se vám kouše ta dnešní porážka v Liberci? Tak těžko. Měli jsme se s nějakým plánem, ten jsme nenaplnili. Opakujeme stejné chyby. Řekl bych týden od týdne, je to pořád jenom otázka hledání. Když už to vypadá, že na něco můžeme vsadit, tak zase přijde zápas a tam to znehodnotíme těma individuálníma výkonama, obrovskýma chybama, takže zasloužený vítězství Liberce dneska, i když řekl bych v některých situacích hodně prazvláštní rozhodování a posuzování některých situací. Budeme se bavit konkrétně teď o tom penaltovém zákroku na Tomáše Malinského? Tak já jsem to neviděl a mám jenom informace o tom, že podle mě jasná druhá žlutá karta na Kačarabu, nebo pro Kačarabu za ten zákrok na TTH a penaltový zákrok, co mi bylo řečeno, tak první faulu je přišlápne Malinský. Nemám důvod tomu nevěřit, já jsem to neviděl, to je spekulace, ale předpokládám, že rozhodčí. Snad věřím, že rozhodli v duchu fair play a v duchu nejlepšího úmyslu. Nakousl jste, že někteří hráči podali špatný výkon. Budete konkrétní, kteří to byli? Já nikdy nebudu konkrétní, já to nedělám prostě. Hráči si to vyžerou pak v kabině a ode mě pak při analýze a nemá cenu pranířovat takhle hráče. Já myslím, že to všichni viděli, prostě zase jsme udělali triviální chyby, prostě individuální v obraných pozicích, takže prostě to se nedá hrát, prostě to my se nadzeme na gól a každá vlastně útočná akce je pak nebezpečná pro naši branku a většinou končí gólem. Ale zastavuju 1-2, když jste dali kontaktní gól, tak jste Liberec zatlačil, měli jste tam několik zajímavých situací, tak proč nepřišla ta branka, která by pro vás znamenala alespoň bod? Je to málo těch situací, byla tam tyč, bylo tam pár situací, určitě jakoby ten tlak tam byl, ale nebyly to žádný vyložený šance a potom zase přijde jedna rozehrávka, je balon za obranu, pozdě nabraný hráč, který tam nabíhá, nenabraný Malinský, který dává ze 2 metrů, prostě to jsou pro mě jako situace, které nám ten soupeř nenabídl, ten tam prostě v těch situacích obraných byl, v těch pozicích mi ne.